Tak všetkých zdravím, drahí přátelé, po dlouhé dobe se vám takto prihovárám. Prečo? Lebo velmi pilně pracujeme, práce bylo vykonaných od začátku roku skutečně velá a to má vplyv na to, aby jsme zpracovávali další relácie. Takže ale přece dneska se k tomu dostáváme. Uh, Ako by jsem zhodnotil to předcházející období, velice dobré. Uh, ukázalo se jako dobrý ťah to, že jsme rozdělili celou prácu Čechy, Slovenska, celu, uh, celou milost na šest oblastí. A vlastně teraz v tom pominulom období, mali tie oblasti vlastné konferenci, vlastní prácu, vlastné různé programy, eventy, návštěvy a podobně v tom rozmeru, co jsme vlastně mali, keď jsme začínali jako celá milost, takže velice, velice to prostě je dobré. Já bych jsem využil tuto příležitost i na propagaci toho, co proběhá momentálně. To jsou dvě kampaně. Jedna je s Vasilijem Vyťukem, to je Ukrajinec, roděný Ukrajinec, který žije v Rusku a e, Richard Moore alebo Moore, e, který momentálně tu jsou na kampaňách, tak e, tomu venujte pozornost. Konkrétně konkrétně vás pozývám do Banské Bystrice 12. to je vlastně e, tuto nedělu už bude Vasilij Vyťuk u nás a na budoucí týden, teraz dávejte pozor, bude Richard Moore Dve zhromaždění budu, hej, to znamená, štartujeme z dve zhromažděně, samozřejmě bude dobré, když se zúčastníte obydvoch, tak je to 25. sobota o 18. hodině 26. neděla o 10. Hej. Upozorňujem, upozorňujem, že. Uh, že ráno na neděle, po neděli našem zhromaždění, že budou krsty. Dej? Nevíme, kolko bude trvat, ty, ty krsty obyčejně jsou někdy okolo pol, uh, pol uh, druhé, ale možno, že bude delší zhromaždění, tak ale tak o půl druhé předpokládám, plus minus, že budou krsty. Takže kdo, kdo nie jste pokrstený biblickým krstem, to znamená dospělý člověk baptizo, ponorený, tak, tak to využijte a přijďte se pokrstit. Potom ještě upozorňujem, že je konfera, blíží se konfera v Banské Bystrici a to je 11.12. marec, takže všetkých velkou lásku vítám. Předtím bude i nějaká mládež, ale to ještě je čas, to ještě asi oznámíme. Takže asi toto je k programu. Hej. No, samozřejmě je tu větší množství otázok, ale keďže chceme, aby tyto tě, těto relácie byly krátké, hej, to bude iba také informačné, nebudou to nějaké vyučující záležitosti, ale těž trochu se dotkneme vyučovania. A teda v, aj i cez, cez odpovědi na otázky se toho dá veľa povedať. Tak jsem vybral teraz také dve, na další príde čas. Dobrý den, prajem pastor. Mohl bych jsem se spýtať na váš názor na Catherine Creek, kterou brat Sládečka prekladá. Príjmať to, alebo si dávat pozor. Děkuji, prajem, pekný den. Nechcem, nechcem nějak urazit člověka, který se pýtá, ale ta otázka je typická a typicky prostě není dobře položená. Hej. Totiž v, v protestantisme se vytvoril velice kritický pohled, postoj. Uh, já to nazývám náboženská kritika, která všade hledá něco závadné. Pozrite se, já jsem viděl uh, pár těch videí, hej, nesledujeme to pravidelně, ale není důvod klást takto otázku, hej. Čo musíme ocenit? Že tato poměrně mladá dáma má odvahu, hej, a každého, skrze koho se prejavuje Bože královstvo, tak třeba být dobromyselný, že to myslí dobře, že, že, má dobré motivy, že se dá korigovat ohledně, dejme tomu, nějakých sporných praktik alebo myšlenok. Čiže podle, podle mojho názoru její videa jsou mimoriadné. Prečo? Za prvé je verejná. Ne, viete, to, je, to je dneska málo kdo. Hej. Dneska je vela, uh, vela lidí, kteří robí přednášky o posledních časech na, na, YouTube a nemá to žádný vplyv na konkrétní rozvoj konkrétních lidí. Uh, není tam žádné učeníctvo, je to prostě iba taká, taká sebeprezentácia názorů, které možná jsou správné, možná nejsou lebo nemůžeš tomu člověku ani dát otázky, s kterými by se nevěděl vysporiadať. A to vám povím, že při těch posledních časoch tam těch otázek teda je dost už... Dobře. Čiže, čiže, vraťme se k té kríkovej. Je pomazaná a vyhání démonou evidentně. Hej. Čiže ano, robí to, co poral Ježíš, choďte, každý evangelium, Vyháníte démonov, uzdravujte, čiže ona to robí. Uh, už to, ako se jej podarí, uh, učetnický proces, zhromažit lidi do církve, budeme pozorovat, jako se hovorí, hej. Uh, ale ten, ta jejich služba prostě je dobrá, nevím, proč bychom si hned mali dávat na něco pozor. Uh, vravím, ak nerobí něco dobré, tak, ak bude chceť z těch lidí, kterých teda se boh dotýká, e, urobit učeníkou, potom bude muset být korigovatelná a e, vyzkoušet to a možná zjistit, že věci jako si představoval, že půjdu, tak prostě nepůjdu a bude muset se nechat formovat. Takže e, budeme pozorovat, prajeme jej, samozřejmě, modlíme se za něj, takže to je, k tejto dáme. to dáme. Potom tu máme ještě jednu zajímavou otázku. Kladím otázku len tak zo zvědavosti. Boh stvoril všetko svým slovem z ničeho, ale člověka stvoril z prachu země a vdýchal mu svojho ducha. Proč ho těž nestvoril iba slovom? buď člověk? No, tak tato otázka je e, dobrá, e, je velice, nebo odpověď na ní je, je velice zajímavá. Hej? E, vysporiadat se s touto otázkou. E, Proč Boh člověka stvoril tak, jak ho stvoril? Proč ho stvo, stvoril z prachu a ruachu? Hej. Víte, že z prachu byl vymodelovaný a potom Boh do něho vdýchol duch života. Hej. No, tak je to právě proto, že prach, podívejte, věci se rozpadají na prach. Prach signalizuje, že s tou hmotou se stalo něco dobré. Bože královstvo se nebude rozpadat, vůbec nebude probíhat tomu procesu starnutí, nebeské tělo se nebudou rozpadat. Prepač, ani Boh se nějak e, e, nerozpada, ani nestárne, je konštantný. A tu čítáme, že byl prach. To znamená, že z toho motou se volá, co stalo. A my víme, že tam byla satanová před předtím a že, že to zasáhlo vlastně celý svět a e, v, v hmotě byl kas. Takže Boh chtěl znovu tu ten, tento svět e, dostat pod svoji vládu, takže vzal prach, sformoval ho, vdýchl do toho dých života a stalo by se to, že Adam by se stal aj tak duchovnou bytostí. To znamená, jeho tělo by bylo duchovné. Žeál, nestalo se to. E, e, Adam zlyhal poměrně skoro a... Uh, preto, preto proto je celá ta, celá ta genéza, uh, ten příběh spasení. Ale ta původní uh, myšlenka byla taková. Už bylo zlo. Před stvorením Adama už bylo zlo. Už byl hřech, už byl rozpad, už byla entropie. A uh, Boh toto chtěl navrátit pod svou vládu, proto stvoril člověka, chtěl se vysporiadat skrze člověka. On se nakonec vysporiadal ale ne skrze člověka Adama, ale skrze člověka Ježíše Krista. E, e, s touto otázkou, to znamená s hříchem, s kazom, s so osatanem, s diablom. Takže toto je, toto je důvod, proč byl stvorený člověk tak, jako byl stvorený. A teraz, co dále? Víte, Ludě se mě ako jak bude vyzerať další práce, co se bude dělat a, a já chci povedat, anebo opakuje opakujem, stále vec. věc, To, co robíme, robíme dobře. Iba to treba robit ještě lepší a ještě robit toho víc. E, občas se stretne s takou myšlenkou, že všechno je zlé, třeba nějakou boží návštěvu. Ano, samozřejmě třeba boží návštěvu, hej. ale Uh, uh, nemůže to být výhovorka, aby jsme prostě, keď je teraz stav taký, jaký je, hej, taký stav církve, společnosti, také pomazání, jako aby jsme nevěděli robit nič, lebo víme dosáhnout rást a víme dosáhnout to, že získáváme učeníků. Takže prosím vás, buďte opatrní a tak je myšlenky, že halt je to zlé a musí se volat, co stát, co se skrývá dost za tím slovem prebuděně, že buď je a anebo jsme zúfali. A to vůbec není pravda. Čiže to, co robíme, musíme robit lepší, poctivější, víc lidí se musí zapojit. A v, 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 tě kampaně, anebo, nebo to posebení musí být větší. Já si myslím, že už rok 2023 bude velice, velice dynamický. Hej. Takže můj názor je, co se bude dělat. Hej. E, já to nazývám zrýchleně anebo akceleráci. E, lebo tak, jak se blíží příchod pánů, tak se roztvarují nožnice. Hej. A tento jau najdeš v Biblii. Před odchodem eh, Izraelců z Egypta, eh, exodus, prvá kapitola, tak je velice zajímavé, že je napísané, že Izraelci se začali velmi množit a hemžit. Kedy? Předtím, ako odišli odišli Egypta von, do země hej nebo tím smerom. Hej. Podobné najdeš například u Jakoba. Ještě k tým co povím, ale pozor, Izraelci se množili do té doby. Dej. Čiže oni se množili a před rástli a před odchodom rástli velmi. Došlo k zrychlení, akcelerací, prostě znásobení. A to si myslím, že je znak posledních časů. V posledních časoch se, veci, se člověk může buď rychlo zkazit, rychlo príst o majetok, rychlo přist, o všetko, o zdravě, o ne, prostě zkrachovat rychlo, hej. úplně uh, být dekadentný, alebo rychle může dosáhnout uh, uh, výsledků, které, které jsou mimoriadné. Hej. Například, teraz nedávno byla jedna sestra, služila v, v, Žilině, velice silná, pomazaná dáma. A já jsem byl překvapený, že ona je šest rokov obrátěna a má tak, tak dobrou významnou službu. To je, to je skutečně pozoruhodné a je možné, že, že ještě se to bude zkracovat, že lidé, kteří jsou dva roky obrátěni, budou mít velké služby, lebo, lebo světý duch skutečně bude působit velice, velice razátně. Ale upozorňujem, že najprv je třeba dosáhnout rast. Hej? Chápete to, hej? nebo chápeme to? Není možné být na nule, být zúfalý, nevědět, co mám robiť, a potom čekat, že přijde akcelerace. Moje otázka na co má přijít akcelerace. Takže já všem radím, abyste rozhýbali svůj život tak, abyste dosahli rast. Vo všech oblastech. A když budete na základě sejby a žatvy, na základě biblických principů, dosáhnete rast, tak očekávám akceleraci. Jinak ji nemůžete očekávat když, dejme tomu někdo, někdo sestupuje dole, hej, do dlžopídě a čeká akceleraci. No tak, tak akcelerace může být do minusu, že? Takže a nebo další příběh, nebo příklad. Jakob když mal odjíst od Lábana. Tak. všetky stáda Lábanové v průběhu několik roků přešly do ruk Jakoba. Hej, ale znovu upozorňuji, Jakob byl do té doby plodný, byl do té doby šikovný, veděl spravovat stáda. Hej. A potom se stalo to, že Boh ho těsně předtím požehnal. Izraelci, keď vycházeli z Egypta, tak, tak ich požehnali, čo je teda skutečně zvláštné a pozoruhodné. Takže moje očekávání je toto. Za prvé je třeba naštartovat rast. Musíte dosáhnout rast ve vlastním životě. Hej. V církvi musíte dosáhnout rast nějaký, nějaký, nějaký rozumný, prostě eh, meratelný rast, to, že, že počet učeníků se množí. Hej. A každému, kdo toto bude zvládnout, kdo toto bude zvládat, kdo ví přelomit stagnaci a ten satanský odpor. Uh, podobně i o financiách. Hej. Ak si začal stúpať hore na základě vlastné šikovnosti, práce, sejby a žatvy, žatvy biblických principů, uf, potom přijde akcelerácia. Uh, můžete to můžete, ale budete vidět, že to tak bude. Uh, kdo, kdo má, tomu bude ještě přidané, Kdo nemá, ten se dostane do větších problémů. Já vám prajem na to, to, abyste byli mezi týma kteří mají, kteří vedia získat duše, získat financie, získat pomazanie a nebo prijať pomazanie hej, a toto dostane expanzi, explózi, akceleráciu, rast, znásobeně. Lebo jsou posledné časy. Tak toto bude. Žatva bude, bude velká ale u těch, kteří už dovedou aspoň trochu tu tu rozhýbat. Takže puste, puste, se do toho. No, já bych se rád e, vrátil k tomu, že vždycky někoho požehnáme. Máme tu jednu knihu, vyše 400 stránek, vynikající kniha jednoho božího muže, T.L. Osbor, uzdraveně chorých. Hej. Takže můžete ji získat. Jak, ako ji můžeš získat? Takže odpovíš teraz rýchlo. Kdo bude první, to se první nám zobrazí na, na YouTube jako odpověď, tak dostane tuto knižku, hej? Dobré? A sice teraz otázka, aká je otázka? Pane Ježíš hovorí e, s Nikodémom, farizej Nikodém, mají takovou rozpravu a Ježíš mu hovorí zajímavé a důležité Konštatovaně, anebo poučeně, výzvu pro Nikodejma, a hovorí, ak chceš vidět Bože Královstvo, musíš sam. A to, co sam musíš, tak to musíte doplnit vy. Hej? Dávám tři možnosti. Za A. Ak chceš vidět Bože Královstvo, musíš být dobrým člověkem. Za B. A chceš vidět Boží královstvo, musíš pravidelně chodit na půdě. Zase. A chceš vidět Boží královstvo, musíš se znovu narodit. Takže pište, očekáváme vás a zase někdy se tak to stretněme. Buďte požernaný, pokoj.